OK lidi, já vás vítám u dnešního videa. Dneska se koukneme na nějaký kvalitní cancer, jelikož reakce jsou na naše české YouTube scéně velice oblíbené, tak jsem se rozhodl i já menší takovou reakcíčku natočit, takže můžeme jít na to. Máme tady vlog, jak můžete vidět, a my se na ní jdeme kouknout, takže jdeme na to. Takže Jagas lidi, neříká to náhodou někdo? Jagas lidi, vítejte u dalšího videa, mej mini Marvex. Jo, už vím, kdo to říká, říká to Marvex, že jo? Originální pozdrav na začátek. Můžeme jít dál. Vítejte u mýho prvního vlogísku. Co? Jsi v pohodě, kámo? Chtěl bych vám hrozně poděkovat za neuvěřitelný počet shlédnutí. Neuvěřitelný počet shlédnutí. Za kolik dělá speciál? 127? Kámo, to mám, když vydám, to mám do 5 minut. Můžeme jít dál? Nejvíc shlédnutí dohromady. Nejvíc shlédnutí dohromady? Na celý československý scéně, nebo? Jak to myslíš? Je 127. Je 127, jak jste mohli slyšet. Takže tak, berte to na vědomí, lidi. To je náhodou dobré. To je náhodou dobré, jak říká náš tady Pikachu 360, jak můžete vidět. Ano, určitě se ptám, kámo, kolik máš odběratelů. Moc mě to zajímá. Těším se na to. Dohromady mám jenom 3 odběratelů. Jenom 3? Kámo, to je škoda. Čekal jsem víc? No, ono se to časem zlepší. Ale... A lajků mám 16. Lajků máš 16? Ale jak sám kluk říkal, tak se ty odběratelé časem zlepší. Takže budem držet palce a ať se zlepší. Takže mu určitě hodíte odběr a stejně hoďte odběr i mě. Dohromady. 16 lajků dohromady. Víte, jak oni se jakoby sčítají na YouTube jenom odběry a zhlédnutí. Ale ten týpek má asi na YouTube ve svém phoneu asi i počítadlo na nějaký ty lajky. OK, ten je asi trošku jiná dimenze. To je docela dost. A chtěl bych se vás taky na něco zeptat. OK, můžeš se zeptat, jen pojď do toho. Jsem na to ready. Chcete natáčet hru Minecraft? Hru Minecraft? To ještě nikdo nenatáčel, ne? Kámo, tak to bych chtěl moc. To můžu napsat komentář. Hned mu ho napíšu. To nejvíc miluju na těchto těch dětech, když oni se zeptají, hej, mám natáčet Minecraft, a on řekne, když tak napište do komentářů ano nebo ne, ale víte co, já to stejně natáčet budu. Ale radši to tam napište. Jo, kámo, moc nám to pomůže. Jinak víme, že se za to za 14 dní vysereš a půjdeš rád s klukama ven kostky. A nebo vlastně je budeš rád doma. OK, OK. Hlavně se nesmíme bát, jak říká náš kamarád. Chtěl by se nás zeptat, jestli 16 lajků dobrý. Co na to říkáte? Je to v pohodě? Já si myslím, kámo, že žádná sláva. A teď budeme zvolat tím natáčením. Čím budeme natáčet. OK, můžeme se na to vrhnout. Co bude natáčet, kluci? Vydejte si notísky a jdeme si to zapisovat. Pojďte na to. Takže určitě bych chtěl natočit hru Angry Birds Go. Angry Birds Go? Potom hru Evolution. Evolution? Někdo zná, někdo ne? Chcete, můžu natočit a můžu také natočit. No pojď. Need for Speeding. Možná znáte. Need for Speeding lidi. To znáte? To je ta nová teďka, to vyšlo asi před půl rokem, já jsem to dlouho neviděl nikde, ale to Need for Speeding nový je hodně dobrý. Takže se na něj určitě koukněte, na Need for Speeding. Jak on se nadech. A. To je bůh. Hide and seek. Počkej, to si s klukama zahraju na schovku, ne? Počkat, dnešní děti chodí ven? To snad ne? To nemůže být pravda, kámo, že tady ten kluk vyleze ven a půjde se zahrát schovku. Vlastně jak to vůbec může znát ten název hide and seek? To musí být nějaký troll, kámo.
musí se koukat na gamera. Podle mě se určitě musí koukat na gamera ten týpek, protože myslím si, že hide and seek, tenhle ten kluk nemohl předkládat do angličtiny. Ten kluk je rád, že vůbec umí mluvit česky. OK, můžeme jít dál. Ty kráso. No těším se na zbývající minutku, necelou minutku. To asi neznáte, já taky ne, ale ten kluk to má v plánu točit. Takže buďte ready, bude to first feeling, jak se říká. No, je to řekl kamarád, jo, jemu to řekl kamarád. Bacha, počkat, ještě nějaký info o kámošovi, který nikoho nezajímá. Tak je to youtuber, jmenuje se Adam Song. OK, tak je to youtuber, tak je mohl být něčím zajímavý, dobře. Jo, vlastně, dneska je každý druhý kid do youtuber, já? OK. 196. Bacha. Tak by mě zajímalo, jak se ty čísla ty kluci vymýšlej. 360, 196, OK. 369, ne. Nebo 369, ten kluk ani neví, co pomalu říká, OK. A chtěl bych ještě říct, že byl bych moc rád, že jste dávali lajky, odběry. OK lidi, jestli budete tak hodní, tak budu moc rádi, když budete dávat lajky a odběry, protože ten kluk je za to moc rád a určitě ho to potěší, takže tak. Tři odběratele, to kdybych měl kámo, tak já bych jásal, já bych nevěděl, co mám dělat, já bych se bál vyjít na ulici. Kamarád má čtyři, takže oni vlastně se svou soutěžejí vždycky, když se vidějí odpoledne ve druže, tak to rozjedou a prostě, hej kámo, kolik ti dneska přibylo subu? Hej, žádnej, mám furt čtyři. A co tobě? Jo, mám furt tři. OK, furt vedu. Můžeme jít na další den. A takhle to jede každý den. A podle mě, těm klukům nikdy žádný odběratel nepřibedou. Možná tady tomu, protože jsem na ně natočil video, ale jakož jsem tak slavnej. Co? Takže mu i tak žádný nepřibede, takže je to v pohodě. Možná taky tři. A já se s váma rozloučím, takže... Pojď, teďka bude určitě nějaký legendární pozdrav, stejně jako na začátku. Těším se na něj, pojď, ten se vychutnám. Čau. Jenom tohle? To bylo všechno, kámo? Jenom čau? OK, čekal jsem trošku víc od tebe, Pikachu 360. OK lidi, budu moc rádi, když mi napíšete do komentářů, co si myslíte o takovýchhle reakčních videích na mém YouTube kanále. Myslím si, že by nás to mohlo zase o krok posunout dál. Budu moc rád, když dáte like, když dáte odběr, sdílnete toto video. OK lidi, doufám, že se vám video líbilo. My se uvidíme zase někdy příště a zatím čus.